V tomto návodu se dozvíte, jak podat elektronické celní prohlášení. Pro podání elektronického celního prohlášení navštivte C-portál Celní správy České republiky. Zde naleznete odkaz na aplikaci eCep, která k podání celního prohlášení slouží. Do aplikace eCep lze vstoupit rovnou, budete však požádáni o přihlášení. Přihlásit se můžete také tlačítkem v pravém horním rohu. Podat elektronické celní prohlášení lze pouze u zásilek o hodnotě do 150 euro. Pro přihlášení do C-portálu budete potřebovat některý ze způsobů elektronické identifikace. Můžete použít datovou schránku fyzické osoby anebo klíč k elektronickým službám e-identita.cz. E-identita vám umožní přihlásit se několika způsoby. Můžete využít mobilní klíč e-governmentu, elektronickou občanku s čipem, pokud máte čtečku, NIA ID, čili klasické dvoufaktorové ověření. Můžete využít také International ID Gateway, pokud nejste občanem České republiky. Můžete také využít některý ze způsobů první certifikační autority AS. Jako další možnost můžete využít moje ID, anebo využít bankovní identitu v rámci svého internet bankingu. Po úspěšném přihlášení již můžete využít aplikaci eCep. V tuto chvíli uvidíte tři dlaždice. Umožní vám vytvoření celního prohlášení. Zároveň si zde můžete zobrazit přehled již podaných celních prohlášení anebo se podívat do aplikace pro zjednodušené zařazení zboží. Kliknutím na vytvoření celního prohlášení zobrazíte nabídku, kde vyberete hodnotu zboží, které chcete deklarovat a jeho základní povahu. Celní prohlášení lze podat pro zásilky o hodnotě, která nepřesahuje 150 euro, nebo pro dary mezi fyzickými osobami do hodnoty 45 euro. Hodnotnější zásilky tímto způsobem odbavit nelze. Celní prohlášení lze podat až ve chvíli, kdy je zásilce přiděleno číslo. Toto číslo zjistíte u svého dopravce, což je v tuto chvíli Česká pošta. Pečlivě vyplňte číslo zásilky, abyste neudělali chybu. Poté již klikněte na tlačítko Ověřit zásilku u dopravce. A jakmile se objeví zelený pruh s potvrzením, že zásilka byla úspěšně ověřena, můžete pokračovat k dalšímu kroku. Nyní budeme vyplňovat informace o zásilce. Jako první položku uvedeme hrubou hmotnost v kilogramech. V našem příkladu objednáváme boty a pantofle. Dá se tedy předpokládat, že hmotnost bude zhruba 1,5 kg. V další části můžete vyplnit identifikační číslo dodatečných daňových údajů. V tuto chvíli lze daň uhradit pouze převodem z účtu. Další možnosti plateb chystáme. V další sekci vyplňujeme údaje o deklarantovi. Deklarantem jste vy. Vyplňte platný e-mail a své telefonní číslo. Dále vyplňte údaje o svém bydlišti, pokud náhodou nejsou předvyplněné všechny. Po vyplnění adresy musíte potvrdit, že deklarant a dovozce jsou stejná osoba. Celní prohlášení totiž můžete podat pouze sami za sebe. To platí pouze v případě, že se nenecháte zastupovat dopravcem. V další části vyplníme údaje o odesílateli, čili údaje o tom, kdo vám zásilku odesílá.
Po vyplnění údajů vyberte stát, ve kterém se odesílatel nachází. Rozkliknutím nabídky zobrazíte všechny země, které nejsou v Evropské unii. V našem příkladu hledáme Spojené státy. V tuto chvíli si můžete vyplněné údaje zkontrolovat. Poté můžeme přejít na další krok. Nyní budeme vyplňovat informace o tom, co zásilka obsahuje a o jaké hodnotě zboží je. Klikněte na tlačítko pro přidání položky zásilky. Můžete využít zjednodušené zařazení zboží anebo si vybrat ze zbožových kódů Evropské unie. Ty využijete zejména u specifického zboží a jejich kód se dozvíte na webu celní správy v aplikaci Tarik. Zjednodušené zařazení zboží vám umožní snadné vyhledávání v nejčastěji dovážených položkách. Stačí tedy začít psát buď začátek kódu zboží, pokud jej znáte, anebo můžete zkusit zadat popis zboží a rozbalí se vám nabídka. V našem příkladu hledáme boty sportovní. Vyberte si příslušnou položku a klikněte na ní. Automaticky se vám vyplní kolonka kategorie zboží, včetně příslušných kódů. Na dalším řádku vyplňte vlastními slovy popis zboží. V našem příkladu se jedná o běžecké boty. Pokud se jedná o zboží, kde lze uplatnit sníženou sazbu daně, vyberte příslušný kód. Na běžecké boty se toto nevztahuje. Ponecháme tedy nevybráno. Dále vyplníme samotnou hodnotu zboží a vybereme příslušnou měnu. V našem příkladu kupujeme boty za 80 amerických dolarů. Hodnota poštovních poplatků této zásilky je 20 dolarů. Existují-li k zásilce další doprovodné doklady, můžeme je přidat tlačítkem Nový doklad. Poté můžeme tuto položku uložit. My však chceme objednat i pantofle, proto přidáme další položku zásilky. U dalších položek postupujeme stejným způsobem. Opět můžeme zadat kód zboží nebo zkusit vyhledat přímo v textu. Pro pantofle vybereme obuv se svrškem z textilních materiálů, pokud to tak doopravdy je. A vyplníme popis zboží vlastními slovy. Pantofle kupujeme například za 20 dolarů. Protože jsme však už uhradili dopravu a uvedli jsme ji u předchozí položky, ponecháme v tuto chvíli hodnotu poštovních poplatků 0. Pokud by existoval doprovodný doklad, můžeme jej opět přidat. Po kliknutí na tlačítko Uložit již vidíme, že máme obě položky v zásilce. Pokud je zásilka kompletní, můžeme nyní přejít na shrnutí. V tuto chvíli můžeme všechny údaje naposledy zkontrolovat, zda je vše v pořádku a správně vyplněné. Vidíme zde všechny údaje, které jsme zadali v předchozích krocích. Správnost údajů musíme ještě potvrdit zaškrtnutím okénka dole. A nyní již můžeme podat celní prohlášení. Nyní již vidíme, že celní prohlášení bylo úspěšně podáno a můžeme si zobrazit číslo, pod kterým je celní prohlášení evidované. Toto číslo dostanete společně s výzvou k platbě daně z přidané hodnoty. Můžeme si také zobrazit přehled celních prohlášení, které jsme podali. V této nabídce můžeme využít filtr, můžeme si vybrat celní prohlášení podle data, můžeme si také změnit seřazení, nebo třeba najít celní prohlášení, které máme teprve rozpracované.
Celní prohlášení můžeme filtrovat podle data vytvoření nebo například podle odesílatele. Na stránce lze také listovat vlevo dole nebo zobrazit více výsledků na jedné stránce. Pomocí ikony oka lze zobrazit již podané celní prohlášení. V detailu celního prohlášení je možnost celní prohlášení zrušit, samozřejmě pouze po určitou dobu. Šipkou vlevo nahoře se vrátíme zpět na přehled. Pokud chcete jednoduše podat další celní prohlášení od stejného odesílatele nebo například se stejným zbožím, můžete využít ikonu kopírování. Díky tomu nemusíte zadávat vše znova. Základní rozřazení zásilky však znovu udělat musíte. V našem případě pokračujeme v objednávání obuvi, v tuto chvíli již bez pantoflí. V dalším kroku opět vybereme dopravce a musíme zadat nově přidělené číslo zásilky, jelikož se jedná o novou zásilku. Tlačítkem tuto zásilku opět ověříme, zda existuje. Vidíme, že ano, můžeme pokračovat k dalšímu kroku. Zde opět zkontrolujeme a doplníme údaje a nezapomeneme zaškrtnout, že deklarant a dovozce, tedy my, jsme stejná osoba. Nyní můžeme na další krok. Zde se nám automaticky předvyplní údaje z minulé zásilky. My však objednáváme pouze běžecké boty a pantofle nyní objednávat nechceme. Klikneme proto na křížek a tuto položku odstraníme. V průběhu času může dojít k nějakým změnám, například, že se zboží zdraží. Upravíme tedy hodnotu zboží například na $90, mohly například zdražit i poplatky. Údaje samozřejmě uložíme. A nyní již můžeme přejít na shrnutí. Všechno nám sedí, data máme správně. V tuto chvíli znovu zkontrolujeme údaje, jestli se něco nezměnilo. Vypadá to, že ne, a opět potvrdíme, že údaje jsou uvedeny správně. Bez tohoto potvrzení samozřejmě nelze celní prohlášení podat. Pokud zapomenete zaškrtnout toto pole, zobrazí se červeně a můžete se k němu vrátit. Po zaškrtnutí již celní prohlášení podat lze. Této zásilce je přiděleno další číslo, pod kterým samozřejmě uhradíme příslušnou daň z přidané hodnoty. A po připsání platby vám bude zásilka doručena.